Čau lidi, já už tam další video, no a dneska to bude dost speciální video, protože dneska to bude vlog z Legend 2025. Pokud někdo z vás neví, co jsou to legendy, tak je to vlastně motoristická slavnost, která se konala na pražském výstavišti v Holešovicích a na které je každý rok vystaveno až 1000 automobilů. Na spoustu z nich se dneska podíváme. Vlog z Legend jsem dělal i minulý rok, takže pokud jste ho neviděli, máte ho teďka nahoře v kartě. Dneska to bude možná ještě zajímavější, takže se určitě dívejte až do konce. Pokud se vám tohle video bude líbit, budu hrozně rád za like a odběr, no a my už můžeme jít na video. Co se týče cesty na Legendy, ta byla úplně v pohodě. Po cestě ani nepršelo, takže to vypadalo, že počasí bude dobrý. Ne tak jako minulý rok. No potom, co jsme dojeli do Prahy, tak jsme zaparkovali a vydali se tou stejnou cestou jako minulý rok na výstaviště. Reálně ta cesta byla pořád stejně málo označená jako minule. Yeah, that's true. Hned potom, co jsme vyšli na Legendy, tak jsme se rozhodli, že jako první půjdeme do pavilonů. Jelikož bylo asi 21 minut po té výražce, tak jsme počítali s tím, že tam ještě takový fronty nebudou. Každopádně vypadalo to tam asi takhle. I přesto, že tam byly jako minulé obrovský fronty, tak jsme chtěli jít jako první právě do pavilonu. Takže jsme si našli pavilon, kde byla nejmenší fronta, a to pavilon Alfa Romeo. No a stoupli jsme si do fronty. Tady zas tak dlouhá fronta nebyla, protože reálně jsme byli během 5 minut uvnitř. Hned jako první jsme viděli Alfa Romeo 2000 GT Veloce, kterou mimochodem dřív vlastnil Karel Gott. Hned vedle stála tahle bílá Alfa Romeo 4C, která za mě vypadá hrozně hezky. Dále jsme se posunuli asi k nejhezčí Alfa Romeo v tomhle pavilonu, což byla Alfa Romeo Giulia GTAM, reálně za mě asi jedna z nejhezčích Alfa Romeo, vedle které stála tahle Alfa Romeo Giulia Sprint GT. Dále tam také stála tahle Alfa Romeo 6C 2500 Super Sport Touring Super Leggera. Reálně delší název to nemohlo mít. Ne. Dále tam také byly vystavené tyhle Alfa Romeo Junior, což jsou přesně ty pravý italský Alfy vyráběný v Polsku. Kousek od juniorů stála tahle Alfa Romeo Brera, což je přesně ta Alfa, jejíž název jsem minule vyslovil blbě. Taky tady byla tahle Alfa Romeo Bretta. Stupid. Plus ještě před Brerou stála tahle Alfa Romeo Montreal. Potom, co jsme vyšli z pavilonu Alfa Romeo, jsme šli rovnou do dalšího. Opět jsme vybírali podle fronty. No a druhá nejmenší fronta byla u pavilonu Radosti, vedle kterého dokonce hráli No Copyright Sounds písničky. Ve frontě u tohoto pavilonu jsme stáli taky cca nějak 5 minut. Hned u vchodu jste mohli vidět tuhle starou 911, která prošla detailingem od IMwork. Hned zatím jste mohli vidět upravené Audiny od ABT, jako například tahle RS3, RS6 nebo tohle ABT XGT, což je vlastně upravená R8. Také tam stály tyhle dva Dodge Challengery nebo tohle Lamborghini Aventador SVJ. Jako další tam také stála tahle závodní Audi R8. Také tam stály tyhle dva Aston Martiny, a to DB9 a tenhle žlutý Vanquish. Taky tam stál tenhle starý Ford Mustang Shelby GT500, přezdívaný jako Eleanor, kterému ale pražská dílna Mean Machine Garage zvedla výkon až na 1700 koní, takže se mu přezdívá Helenor. Chápete, jakože peklo. Jo tak. Také tam bylo tohle Gčko vytuněné od Brabusu, nebo tenhle Mercedes AMG GT Black Series. Na uprostřed pavilonu byla taky tahle McLaren Formule. Potom, co jsme vyšli z pavilonu Radosti, jsme šli rovnou do pavilonu Lamborghini. Ve frontě do tohoto pavilonu jsme stáli asi 25 minut, což už je trochu víc, každopádně pořád to nebylo tak hrozný. Hned u vchodu jste mohli vidět tenhle upravený Huracan STO. Na Legendách byl pojmenovaný jako STE, každopádně nic takového jsem na Google nenašel. Dále tam bylo tohle 4místné Lamborghini Espada, takže se dá říct, že je to vlastně takový rodinný Lamborghini. Dále tam byl tenhle Huracan STO, které je konkrétně v této modré za mě asi jedno z nejhezčích Lamborghini. Dále tam byl tenhle fialový Aventador SVJ s těmahle bronzovýma kolama, které vypadají opravdu hezky. Nejvzácnějším autem v tomhle pavilonu bylo tohle Lamborghini Essenza SCV12. Tohle auto má pod kapotou 6,5 litrový 12 válec, takže má auto nějakých 830 koní. A konkrétně tohle je jeden ze 40 kusů na světě.
takže je opravdu vzácný. Dále tam byl tenhle Huracán Super Trofeo Evo 2, nebo tohle žlutý Gallardo. Také tam ale byl tenhle zlatý Huracán v kabrioletu s tímhle nádherným bílým interiérem, nebo tenhle starší Huracán. Potom co jsme vyšli z pavilonu Lamborghini, jsme šli do posledního pavilonu, který nám chyběl, a to byl pavilon Ferrari. V době, co jsme stáli ve frontě, kolem nás dokonce projeli tyhle armádní vozy. Bohužel, když jsem zapl nahrávání, tak už byli skoro pryč. Na pavilon Ferrari jsme stáli opět taky nějakých 24 nebo 25 minut, takže to bylo v pohodě. Hned u vchodu jste mohli vidět repliku tohoto Ferrari 330P3, s tím, že kousek od něho stálo tohle Ferrari 612 z Cagliety. Dále tam také stálo tohle Ferrari 512 TR, nebo tohle Ferrari SF90 Stradale, což je asi moje nejoblíbenější nový Ferrari, protože je to fakt nádherný. Kousek dál stálo tohle Ferrari LaFerrari, které taky vypadá extrémně dobře. No a je celkem hustý, že to vypadá takhle dobře, protože tohle auto bude mít letos 12 let. Kousek od LaFerrari bylo tohle Ferrari Daytona SP3, které taky vypadá extrémně dobře. Každopádně ta červená se k tomu asi hodí víc. No, dost zajímavým autem bylo tohle Ferrari Monza SP1, které je jenom jednomístné a navíc nemá střechu a ani čelní sklo. Kousek dál stálo tohle Ferrari F8 Tributo, což je přesně to auto, které Vin Diesel zničil. What happened today? Yeah, guys, we f***ed up. Nebo tohle Ferrari F512M. Dále tam byla tahle 812 Competizione v téhle modré barvě, nebo tahle 812 GTS. Také tam bylo tohle Ferrari GTC 4 Lusso T, což je asi jediné 4místné Ferrari, no a stejně tam dokázali narvat 12 válec. A posledním autem v tomhle pavilonu bylo tohle Ferrari 456 GT. Potom, co jsme měli všechny pavilony projitý, tak jsme se šli konečně podívat ven. No a nejvtipnější bylo, že letos jsme dohromady u všech pavilonů nestáli tak dlouho jako minule u toho jednoho. U pavilonu Supersportu jsme minule totiž stáli asi 2,5 hodiny. Kousek od východu z pavilonu Ferrari stál tenhle Cybertruck. No a i přesto, že jsem ho v tuhle chvíli viděl poprvé, tak jsem pořád nezměnil názor. No a dokonce se nám cestou povedlo potkat i Cybertruck, který v realitě vypadal stejně hrozně jako na obrázku. Kousek dál byla vystavená tahle rally Škodovka, takže jsem se podíval dovnitř. No a musím říct, že to vypadá hodně zajímavě. Nebo tady taky byla vystavená tahle červená 911. Tady jsme se třeba mohli dívat na to, jak si ostatní testují tyhle offroadové auta. Mám takový pocit, že tam stála fronta na půjčení, každopádně nejsem si úplně jistý. No a tady můžete vidět, jak někdo nastartoval a turoval tuhle starou korvetu. No a reálně ten zvuk toho auta byl slyšet snad po celém tom areálu. Znělo to celkem pěkně, každopádně asi už je to moc. Okay. Dále tam byl vystavený tenhle oranžový Mustang Shelby GT500. U tohohle jsem se bál, že to bude nějaký fake a že to bude mít z GT500 jenom masku, protože takových Mustangů se prodává opravdu hodně. Tohle je třeba naprosto geniální příklad. Jak vidíte, maska s kobrou a tady nahoře je Mustang GT. To, že je to GT500 jsem si mohl potvrdit i tímhle interiérem, který vypadá fakt hezky. No a kousek od tohohle Mustangu stála tahle zelená RS3. O chvilku později jsme se přesunuli k Mercedesům, kde jsme například mohli vidět tenhle Mercedes Maybach SL, nebo tady taky stál tenhle Mercedes AMG Pure Speed, což je taková limitka za 25 milionů korun. Také tam stálo tohle AMG SL63, které bylo dokonce nastartované.
tímhle autem ale byl nějaký problém, protože hnedka po nastartování chcíplo. Kousek dál jste mohli vidět tyhle dvě GTčka, tohle GLCčko v AMGčku, nebo tuhle 4válcovou C63, kterou nikdo nechce a je to nejvíc zbytečný auto. That's true. That's pretty true. Dále jste mohli vidět tohle nový elektrický Gčko, nebo tohle nový CLAčko. Od Mercedesu jsme se posunuli na motocross show, která právě probíhala. No musím říct, že ty triky, které někteří předváděli, byly opravdu neskutečný. No já myslím, že by možná byl čas na vláček, ale to je nebezpečný. A few moments later. Dámy a pánové, je to tady, tohle je nejnebezpečnější kousek freestyle show, vláček. To je neuvěřitelný, to nestačím komentovat. Kluci musí dávat pozor, aby nespadl jeden na druhýho. Nedej bože, aby se něco stalo, tam není vůbec čas si rozmyslet, kam uhnout. A mladěši, neuvěřitelný vláček. Kluci, úžasný kluci. Chcete ještě další vláček? Ještě další vláček? Kluci, musíte dát ještě další vláček. Oh, hell no! A Zdeněk Fusek skáče hrozně rád na těsno. A seat gapy a whipy, máme, jo. Krásný whip podání mladěků. Fender touch. A zase Cordova ve vláčku. Kluci, jedete bomby. Jedete fakt bomby. Kousek dál jste mohli vidět tuhle 911 GT3, nebo tohle Lamborghini Super Trofeo Evo 2. Pár aut tady mělo vystavený i Remus, konkrétně teda tohle Subaru BRZ, Audi RS3, M4 Touring nebo tohle Mustanga Mach 1, u kterého jsem si dokonce natočil i motor. Kousek dál stál tenhle Lexus LFA nebo tohle KTM X-Bow. Nejvtipnější na těchto Lotusech je to, že minule se na ně stála fronta, no a teďka stojí prostě venku. Po chvíli jsme se přesunuli k těmto starým Poršákům, kde to taky vypadalo celkem hezky. Nejzajímavější byla ale asi tahle 911, před kterou byl nápis Turbo. Dále jsme mohli vidět tohle Bentley Continental GT z Dad's Garage, s tím, že kousek od něho stál tenhle starý Mustang Shelby GT 350R. V době, co jsme stáli u těchto aut, vedle nás dokonce tlačili tohohle Trabanta, teda spíš to, co z něj zbylo. Dále tam taky stály snad všechny generace těchto Dodge Viperů, které vypadaly celkem pěkně, s tím, že jeden z nich měl otevřený kapotu, takže šla vidět tahle 8,4 litrová V10. Další z těchto Viperů dokonce i někdo turoval. Každopádně, když jsem stihl zapnout nahrávání, tak už přestal. No a tady můžete vidět jeden ze starých Citroenů, který má zadní sklo ve stejném úhlu jako to přední. Co na to říct, prostě Francouzi. Netuším, kde na tie zvuky Francúzi chodia, už dekády je to katastrofa. Chemický poplach je úplný šuvix. No a poslední auto, které jsem na téhle akci natočil, byla tahle stará 911 s tímhle polepem Legend, která vypadala taky celkem zajímavě. No po skoro 5 hodinách na Legendách jsme se rozhodli, že tuhle slavnost opustíme, takže jsme sedli do auta, no a jeli jsme zpátky. No a měli jsme štěstí, že už jsme jeli, protože hnedka jak jsme vyjeli z garáže, tak venku začalo celkem pršet. Ten déšť byl celkem slabý, takže by se to ještě dalo zvládnout. Každopádně za chvilku to vypadalo asi nějak takhle.
No a nejvtipnější je, že jenom kousek za Prahu to vypadalo, jako by se tam nic nestalo. Protože se tam reálně nic nestalo. Ověřujte si fakta. No a jo, tohle byl můj vlog z Legend 2025. Na legendách toho bylo samozřejmě víc. Každopádně já jsem se vám snažil ukázat jenom ty nejlepší a nejzajímavější auta z celé slavnosti. Zároveň jsem měl zrovna nějaký problém s telefonem, protože některé videa byly trochu zasekaný, takže se já to omlouvám. No a některé videa byly doslova nepoužitelný. Nevím kvůli čemu to bylo, každopádně v ten moment jsem s tím nemohl udělat vůbec nic. Co se týče akce jako takové, letos to bylo o dost lepší jak minule. Za mě tam byly totiž o dost zajímavější auta. Zároveň bylo letos taky o dost lepší počasí, protože nepršelo tak jako minule. No navíc se nestálo tak dlouho v těch frontách u těch pavilonů, protože sekuritáci pouštěli po více lidech a ani nás nějak nekontrolovali, což minule dělali. Možná čekali, že někdo do pavilonu Ferrari vezme samopal. I don't know, man. Takže bych letošním legendám dal nějakých 9 bodů z 10. Reálně můžu to jenom doporučit. No a jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud to můžete zanechat like, odběr, sdílejte. Pokud byste chtěli nějaký další takovýhle vlogy, tak je klidně můžu natáčet častěji. No a jo, já se vás budu těšit u další videa a zatím. Čau.